4, ahoj, a máme tady 10. měsíc a na začátku 2.10. proběhne novoluní ve znamení vah. Je to společenské novoluní o společenských kontaktech a vztazích a vy máte ve svém znamení Venuši, to znamená, že na vás je teďka upřen vesmír. Vy jste krásní, máte větší sex appeal, všichni si před vámi sedají na zadek, kam přijdete, všechno vyřídíte. Venuše znamená, kup si něco nového, hýčkej se, péčuj o sebe. Takže doufám, že to podniknete. A i když je to vlastně takové období, ve kterém budete jakože hodně přemýšlet, které věci ve svém životě zrušit a v čem už dál nechcete fungovat, i když se možná někdo pokusí vás naštvat s tím, že vám napíše nějakou negativní zprávu nebo že vás bude chtít jako naštvat, vůbec nic z toho nedělejte. Ve druhé polovině 10. měsíce proběhne úplně ve znamení Berana. Ve vašem znamení je stále Venuše a ještě se tam přisunul Merkur, čili velmi důležité období, ve kterém byste měli komunikovat hlavně s lidmi, se kterými spolupracujete, protože v oblasti vašich spolupracovníků se fakt něco bude dít. S kým spolupracujete je velice důležité. No a věnujte se svému zdraví, udělejte si preventivní prohlídky. Hlídejte se, změňte životní styl, lépe spěte a hlavně šetřete se. Takže krásný 10. měsíc.